sestře porodnice ve Vysokém Mýtě. Mamince se narodilo z brusu nové dítě. Vítej na světě, človíčku, já ti pohladím nožičku. Tváře mělo paculaté jako nějaký syslík, když ho plácli po zadečku, nabralo si kyslík. Vítej na světě, človíčku, já ti pohladím ručičku. Vítej na světě, človíčku. Narodil se za úsvitu malinkatý človíček. Podívejte, po tátovi na hradě má rodiče. Krásné oči po mamince, po dědovi silný hlas. Patička mu šeptá tiše, tak tě vítám, už byl čas. Vážení rodiče, prarodiče, hosté, dovolte mi, abych vás přivítala v Kulturně informačním centru Sněženka při dnešní výjimečné příležitosti, kdy přivítáme vaše děti, naše občanky. Ráda bych vás krátce seznámila s průběhem dnešního svobodného odpoledne. Na úvod nám zaspívají děti z místní mateřské školy oddělení Včeliček. Přivítá vás paní starostka Martina Petrlíková s místostarostou Liborem Chybou. Je to radostná událost každopádně a velmi důležitá pro naši obec, takže jsem velmi ráda, že jsem zde mohla přivítat těch 23 dětí nových občánků. A poté slavnostně a oficiálně přijmeme občánky do naší obce Sedlice. Samozřejmě my jsme rádi za každého nového občana, který chce bydlet u nás v naší hezké obci, takže pevně doufám, že se jim u nás bude líbit. Po kolektivním focení a příbytku můžete přejít na pódium, vyfotografovat se dole s vašimi dětmi u kolébky. V průběhu tohoto odpoledne se můžete občerstvit u místního baru, kde si můžete napít koláčky s kávou nebo čaj. Ale nyní pojďme k samotnému programu a přivítejme naše děti z mateřské školky s jejich programem. Thank you.
Velké poděkování určitě patří nejenom dětem, ale i paním učitelkám, které se věnovaly přípravě, protože ta příprava je určitě nemalá, a samozřejmě i rodičům, kteří byli ochotni sem právě dnes na tuhle výjimečnou příležitost děti vůbec přivést. Vážení rodiče, milé babičky a dědečkové, sourozenci a hosté, vítám vás, pane místostarostou, zde v kulturním a informačním centru Sněženka, která se právě v tuto chvíli stává svědkem zapsání nových občanů do svazku obce Silnice. Dnes jste, milé maminky a tatínkové, naplní mateřskou a otcovskou láskou, která bude vaše dítě provázet dětstvím, dospíváním i jeho dospělostí. Od narození je dítě v rodičovské péči a jeho další růst bude záviset především na vaší výchově a vytvořeném klidném rodinném prostředí. Je pravděpodobné, že hry na počítačích, seriály v televizi a mobilní telefony u ucha půjdou na dlouhou dobu na vedlejší kolej. Čekají vás hry s neunavitelnými dětmi a celoživotní seriál, kde hlavními aktéry budete vy se svými dětmi. Někdy veselohra, někdy detektivní zápletka s hledáním dudlíků či jiné potřebnosti. Věřte, že aktivní podpora činností vašeho potomka za to stojí. Na rozvoji a výchově vašeho dítěte se budou podílet určitě i vaši rodiče, v tuto chvíli babičky a dědečkové. Jistě si vzpomínáte na své dětství, na své pečlivé rodiče a zejména na starostlivé babičky a oblíbené dědečky, kteří pro vás měli vždy pochopení a čas. Ten zaměstnaný rodičům mnohdy schází. Díky svým životním zkušenostem a nadhledu hrají pro rodiče při výchově svých vnoučat velmi důležitou roli. Vážení rodiče, snažte se být vašemu dítěti vždy oporou, jděte mu příkladem, zejména ve složitějších životních situacích, které život přináší. Dítě nemá zkušenost dospělých, upíná se k vám jako k autoritě a je na vás, jak tento náročný úkol zvládnete a jak obstojíte. Život běží jako voda. Je pravděpodobné, že některé dnešní miminko zrovna tady za 600 let bude vítat další nové občanky naší obce. Než se nabijete, vyroste z vašeho dítěte dospělá osobnost. Dětství bude pryč a přijdou další otázky spojené s dospíváním, hledáním místa ve společnosti a v kolektivu. Vážení rodiče, vychutnávejte si to nejhezčí období vašeho potomka a s ním spojené radosti z jeho vývoje, úspěchů, poznávání, ale občas i smutky, nebo život přináší obojí. Ať vaše dítě prožije hezké, klidné, pohodové dětství, naplněné radostí, veselým a kamarádským duchem uprostřed láskyplného rodinného zázemí. Vám, vážení rodiče, přeji, aby odměnou pro vás byla láska a úcta vašeho dítěte. Děkuji. Maminky a tatínkové, nyní vás budu volat jménem vašeho dítěte a poprosím vás, abyste přistoupili ke kolonizáři. Podepsali se do památeční knihy a přijali gratulaci a převzali si dále jako upomínku na tento den. Noví občánci obdrželi zlatý přívěsek ze žlutého zlata, děvčátka obdržela ve tvaru penízku a chlapečci zase obdrželi na památku právě takovou tabulku, dá se říci, s monogramem. No, tak to překvapilo. Tak poprosím první, aby přistupili večer Jakuba Kerem. Pojď ruku mi dej, nechci, abys šel sem.
možná bude nás víc, řeknem, kdo půjde kam, do posledních koutů týhle planety říct, že nad lásku není, že nic není víc. Do posledních koutů týhle planety říct, že nad lásku není, že nic není víc. Do posledních koutů týhle planety říct.
Radost tam, kde má být, snad bude po otci jen mlíko pít. Maminka, ať se může jenom smát, krásné má dítko a muže. Vážení rodiče, dovolte, abych nyní vstupila vaším dětem především na plné zdraví, na lásky plné rodinné prostředí, ať z vašich dětí vyroste do potomka taková osobnost, která bude především empatická, se zdravým sebevědomím a která jednou bude úspěšná nejen na své profesní dráze, ale především ve svém soukromém osobním životě. Na zdravíčko. Veliké gratulace a ještě víc. Letí teď ze všech stran úžasná rodina, návyky spolu, pro tuhle rodinku klobouky dolů. Úžasná rodina, návyky spolu, pro tuhle rodinku klobouky dolů. To žijeme tady 3 roky a jako já myslím, že je to super, jako, že se nám tady žije dobře, jako, je tu všechno, co potřebujeme. Já jsem tady spokojená, já jsem tady vyrostla a moje děti taky tady vyrostou. Jsme tady spokojení, nic tady nechybí. Já bych jim určitě ráda popřála především pevné zdraví, ať se jim bydlí hezky, dobře v naší obci a především rodičům spoustu trpělivosti při jejich důsledné výchově. Naše první dítě to není, to už je 3. A jestli se budeme rozšiřovat dále, to se ještě uvidí. Rozrůstá se, ano, poměrně rychlým tempem. Každopádně se snažíme opravdu, aby ta kapacita jak v mateřské škole, tak i do budoucna v základní škole byla dostačující. Jo, líbilo. Já jsem tu byl poprvé, takže se mi to líbilo. Jo, já myslím, že to bylo pěkné. My jsme byli předloni a myslím, že to drží tu úroveň. Jo, moc pěkné to bylo. A také jim přeji, ať mají kolem sebe spoustu kamarádů, protože ty lidské vztahy jsou velmi, velmi důležité a zásadní. Do poslední koutu týhle planety říct, že nad lásku není. Poslední koutu, tyhle planety říct.